Tam kterou? Tou Levou 1. tadyhle ta až, jo? No. Jak to máme napsané? Levá 1 váže pravá 2 bordel. Do horizont vlevo váže pravá 2. Levá 2 3 bordel. 50. Levá 3. Pravá 3 dobrá nahoru. Pravá 3 dobrá nahoru. Váže pravá 3 2. 40, pravá 1, váže horizont středem, váže levá 1, 50 rovna, levá 1, dopraví 1 přes horizont, 60, levá 2, 50, levá 2 klouže, 50, pravá 2, 50, pravá 1, váže horizont, pravá 1, váže pravá 2 přes horizont, 50, horizont středem, 70, levá 1, horizont vlevo 100 rovnat, pravá 2 dlouhá šoto, 40, brzda levá 3 2 jeď, levá 3 2 jeď, 70, levá 1, Jste nás zastavili. 70, horizont středem, váže horizont vlevo dopraví 2, 60, levá 4 2, pravá 2, 60, levá 4 2, dopraví 3, 40, levá 3 dobrá jeď, horizont, dopraví 1, váže pravá 3, dlouhá utáhne do 2 přes horizont, dolů jeď, 80, Pytle. horizont vpravo, váže levá 2, do levý 2, 3 dobrý dlouhý jeď, 80, levá 1 pro brzdi, do levý 5 odboč, levá 1 pro brzdi, do levý 5 odboč, váže pravá 2, 100 rovnat, levá 3 dobrá dlouhá, levá 3 dobrá dlouhá, váže horizont vlevo, váže pravá 1, 70, horizont středem, 60, pravá 2 na horizont, váže levá 2 do horizont, 100, To levá 2. do horizont 100, brzda, brzda, levá 3 dobrá odboč, levá 3 dobrá odboč, 60 úzká, pravá 1, dopraví 1 bordel, 100 rovnat, horizont středem u transformátoru kope, 60 brzda, brzda, levá 5 odboč neřeš, 60, pravá 1, 80 rovnat, pravá 2 váže levá 2, váže levá 2, váže pravá 1, 40, levá 1 přes horizont drž, 200, horizont středem, váže horizont vlevo, váže pravá 2, horizont středem, váže horizont vlevo, váže pravá 2, 80 rovnat, pravá 1, 70, bacha, pravá 3 dlouhá utáhne do 5, pozor, bacha, klouže pravá 2, pravá 3 dlouhá utáhne do 5, bacha, klouže pravá 2, 60, levá 3 dobrá dlouhá, 100, horizont středem 100 rovnat, 100 rovnat, levá 2 přes horizont dlouhé jeď, 80, levá 2 dlouhá, 60, bacha, levá 3 2 jeď, 60 kope, pravá 3 dobrá, klouže, pravá 3 dobrá klouže, váže horizont středem, do levý 2 150, 150, levá 1 70, pravá 2 přes horizont, 60 horizont vpravo, váže levá 1, váže horizont, váže bacha, pravá 3 dobrá, klouže, 70, závora,
80 rovnat, levá 2 dlouhá, klouže, 90, pravá 1, 50, bacha štěrk, levá 3 odboč, bacha štěrk, levá 3 odboč, 100, pravá 1 váže, levá 3 dobrá, pravá 1 váže, levá 3 dobrá, váže pravá 2, váže pravá 2, 60, levá 1, váže pravá 3, do levý 5, pravá 3, do levý 5, 50, pravá 3, dobrá bahno, do levý 3, jeď klouže, levá 3, jeď klouže, 200 rovnat. Do pytle! Ne, super. Bacha, pravá 4-2, hledej klouže. Bacha, pravá 4-2, ty vole. Hledej klouže. 100. Horizont středem, 100. Horizont středem, 100. Pravá 1 přes horizont, 60. Pravá 2 klouže. 80 rovnat, už budeme, levá 1, 100. Horizont středem, 70 cíl, levá 2, 70 cíl, levá 2, 100. Jsme měli teda Horizont velký středem, štěstí. 70, horizont středem, 100, ty vole, to byla síla. Počkej.